Já jsem naopak do toho chtěl spíše vnést nějaký optimistický tón, protože ono z historického hlediska to, co zažíváme v porovnání s jinými epidemiemi a pandemiemi, není něco zvlášť šokujícího. Spíše, že je to aktuální, už dlouho jsme neměli žádnou takovouhle zkušenost, tak proto je ta populace takhle otřesena. Nicméně ona to není zas tak dávná historie, kdy Evropu periodicky sužovaly dost závažné epidemie. Moji rodiče mě měli poměrně pozdě, tak ještě má prababička a pradědeček se narodili v 19. století, no ale tehdy ještě na konci století řádí periodicky cholera v evropských městech, to už je pro nás těžko představitelné, ale chtěl jsem především poukázat na to, že i ty opravdu nejhorší katastrofy, které lidstvo v tomto směru zažilo, tak oni neměli vždycky jenom negativní důsledky. Jo, že vždycky z toho v dlouhodobé perspektivě vyšlo i něco zásadního, pozitivního. Klasickým příkladem, o kterém se mi psal, je morová rána v evropském středověku, že sice to zahubí třetinu obyvatelstva, no ale v dlouhodobé perspektivě to vede k růstu životní úrovně nižších vrstev, protože nedostatek pracovní síly, tak se zvyšují reálné příjmy té chudší populace a v důsledku těch jejich vyšších příjmů roste poptávka po luxusnějším zboží, začíná vzkvétat obchodní výměna mezi Evropou a Asií, kdy tedy Evropané v daleko větší míře začnou skrze hedvábnou stezku nakupovat to asijské zboží, po kterém toužili, a skoro kdybych to přehnal, tak bych řekl, že tržní ekonomika v Evropě by se bez černé smrti buď utvořila později, nebo by se rozhodně utvářela jinak. Že celospolečenský užitek pro tu společnost je větší, pokud se prostě ten pas zavede s těmito alternativami daleko dříve, že jo? Protože ty divadla, kina, to všechno může fungovat dřív. Ano, možná to bude dostupné jen pro někoho, ale ten ekonomický užitek pro tu společnost, protože tento biznis zase bude generovat, že jo, příjmy do státního rozpočtu a tak dále, je prostě větší než tady toto. Vím, že v Německu tam teda měli velkou diskuzi o tom, zda to zavést, a názory tam panovaly takové, že taky až v době, kdy ta vakcína bude dostupná všem. Nicméně myslím si, že z ekonomického hlediska skutečně, pokud existuje alternativa toho testu, tak se domnívám, že ten pas se dá zavést jako co nejdříve, tak abychom umožnili nějakou částečnou mobilitu toho obyvatelstva a umožnili nastartovat ty uzavřené sektory prostě co nejdřív. Dá se alespoň zpětně říci, jaká byla nejlepší strategie zvládnutí celé pandemie? Kdo to řekne krátce? Možná Petře začni a pak se zeptáme. Klidně, Honzo, ale ne ta, kterou jsme zvolili my, to znamená ne systémem brzda plyn. Ta dobrá cesta, a teď samozřejmě ty ostrovní státy mají tu výhodu, byla opravdu detekce, to znamená masivním testováním detekce co nejvíc těch nakažených, nebo všech nejlépe, a vytrasováním všech jejich kontaktů. A takhle jsme se mohli ušetřit už od začátku té brzdy plyn, kterou jsme zvolili, tedy ne ta cesta těch lockdownů. Ty země, které to zvládly cestou testování, trasováním a důrazem na ta opatření, to rozhodně zvládly lépe. To už snad, já doufám, že o tom už nikdo nepochybuje. Já bych měl možná překvapivě úplně praktickou radu přesunout co nejvíc jako aktivit ven. Pokud tomu přeje počasí, tak jako jsou povolená setkání dvou osob, tak když se chci s někým sejít, tak se jít na procházce do parku, jako školní výuku klidně taky přesunout ven, a co nejvíc toho přesunout ven bych radil. To je taková jednoduchá věc, která funguje i proti covidu, i pro nějakou lepší psychickou pohodu.